A co se vyplatí? Napíšeme na tabuli, který se znám, neděl krátky, do hodině, do hodině. Já se nechci tam do hodinu. Ano, já tady to mám jo? A dokonce, já nemám nic ani k tomu, když vy budete mluvit tématu. Já vám proti tomu něco případě, že já tady diktuji něco, jakože mi tady nic jiného nezbývá diktovat, protože když bych měla mluvit, prostě výklad, jak to učila, a diktovat vám to svaté, a že tady mám ten papír, protože já neslyším vlastního slova, a já bych se nedostala vracovat k tomu, že kde jsem vlastně slyšela. Takhle už mám to leze možná na nervy, že jako se opakují nedostala dokola, že už vám to připadá jako, že blbé, že jsem měla nedostala doteď. O chování, určitě nejsem jediná, která to říká, ale prostě jak byste si z toho mohli vzít nějaké ponaučení. Já nejsem důvodem toho prostě stereotypu a to už já nemusím vykládat. Vy jste toho důvodem, protože vy neustále děláte pořád to tež. Kdybyste jednou udělali třeba změnu, a byli tichá a překvapili mě milé. Protože když přijdete do čtvrťáku, tam má to říkat prostě dobře, to je jako vaše věc, jo? Ale garantuji vám, že teďka jste z 12 a je vám nevím kolik, 16 nebo 17 nebo kolik, jo? To je neodhadovat, kolik vám říct. Ale když přijdete do toho čtvrťáku a bude vám 18, 19, tak už budete mít zase trošku jiné cíle v životě. Myslím si, že možná někdo z vás bude chtít studovat třeba vysokou a tak dál. Ale prostě s tím, co máte teďka a nejste schopni se naučit ani pár řádků do potravy, tak je studovat nějakou školu související s vaším oborem, je úplně nemyslitelné, jo? Jako všude na každé vysoké škole související s vaším oborem se učí potraviny, to je základní předmět. Když chcete jít třeba ještě další možnost, je třeba potravinářská vysoká škola, tak vás budou těch chemické vzorce, výrobky, prostě jakýkoliv výrobku a tak dále. To je základ. Já tady napíšu aktuální alpinofilus a někdo mi řekne pán, že se to má učit takové slova, jo? No. Ty největnější lékařská kultura, jo? Či? Právě, kdybyste se lidi poslouchal, a ne to neustále učit jenom z dalších předmětů. Tady nejde jenom o to psání. Tady jde o to, že s myšlenkama a to nic nejde. A teď udělám na paličku každou hodinu, nedělám nic jiného, jenom čte angličtinu a nezáleží to. Jo? Co samé holky, ve solničení třeba. Ale to se dává. Ano, přechodně. Aspoň, no. Ve solničení. Jsme potom tady? I ve solničení máme program z bolestí. Jo? Ne, tady, když bych to donesla, jakože ve solničení třeba dá na to nějaké papíry a povývá na to, jo? Nebudeme na nějaký film. Když to udělalo Ludavina, tak to mě bude Nemusím ho vnímat. bude, protože já mám na to papíry a já to musím vykládat. A že to musím vykládat, to mě nebude poslouchat. Ne, to občanky máme s tím. To chemie máme. Ale musí se naučit, víš. 4. Přesně tak, oni mohou spadne na ten, že? To je přesně potraviny v vaší světě. A když to byla nějaký předmět, prostě, kde se můžeme úplně ulejvat, ale opravdu si potraviny máte u maturity, tak co mám dělat? Vy věděla, že nemáte prostě, tak si budeme vykládat. A můžeme učit se na Lomo. a prostě ve solničení můžeme potraviny protože já jsem až Stejně v takovém noci, nebo dbali. A pak přijdeš? No, to nevím. To už tam neuvidím. je to smutné, ale jako je to smutné. Dobře, se uvidíme, hej. Ne. Nevím. Vy nechcete, aby vám někdo říká, že jste prostitutka a tak dále. Ale prostě já nevím, jaké jiné slovo mám najít. Debilita. Debilita mladeže. To není totiž puberta už. To už je jako nenazvatelné nebo nenazvatelné. Debilita. Puberta je něco jiného. To už je prostě debilita. Nevím. Jsem říkal, že má taky vysokou školu. To nevím. To bylo.
dozvěděli, jak to udělal. Nemůžete na mě, nebo to je nemoc. To je jedno, ale jich neměl prostě. Hned budeme maturovat. Jo, já jsem se tam mamky, moje mamka letos bude maturovat. Mamka byla A ty se můžu přiznat? Já víš, už po čtvrté. Už po čtvrté. Když se nám mluví o něčem než o potravinách, tak prostě stichá. Můžete další to téma. Ne takové absolutní. Jenomže bohužel ty absolutní mléka, ty vám povedou k tomu, že bude ten papír, no. Jo, no. A když se teda pak to bylo nějaký drobek na kakao, jsem to... Já důležitý tam mám to mohou být drby, ale zároveň i nějakou škoda, jo. Můžu se uvažovat mluvit, jo. Já mám například na předučovat složíme, to musíme prodat. Ano, to jsem se na to, čekám, že vždycky 5 minut se vypadala. Bylo ticho, než se přišli. Takže my můžeme mít to množství toho učiva, který si program, můžeme mít za 15 minut programem, za 20 minut. Prostě ten kdy bude to ticha, já budu mluvit, zapíšeme si nějaký zápis a máme program. Dalších 25 minut můžeme mít zábavu, volnu, ne, že tady každý bude skákat jak chce, ale prostě budeme se bavit o nějakých věcech, které jsou pro vás zajímavější a zábavnější. Jenomže to nejde, protože já přijdu do třídy, já 10 minut za přijdu do třídy, se ostojím, dělám 5 minut nebo 2 minuty, tak dělám 10 minut, protože já přežívám neustále toho. Potom chci začít probírat učivo, jednu minutu musím 20krát, protože pokaždé ji neslyší někdo jiný. Tady neslyší on, takový neslyší on, ten vlastně ani nepíše, ten ani zapis nedělá, to je jasné. Ten vlastně se rozmluvá v píše. To určitě. To spíše... Když jsem se tam podívala. Ne. No to se dělá, Neměl. Já vlastně ne.